Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ester Ledecká. Ester Ledecká, naše vynikající lyžařka a snowboardistka zároveň, že jo? Což je unikátní, protože to jsou dvě skupiny, které jsou dost výrazně rozdělené. Tady jsem měl nějaký snowboardisty, ty pohrdají lyžařema, lyžaři zase pohrdají snowboardistama a vy děláte obě disciplíny a obě výtečně. No výtečně. Zatím docela dobře. No ve světovým poháru jste kolikátá? A po téhle sezóně jsem byla druhá v no, tak to jde, ale jenom na snowboardu, na lyžích ještě ne. No na snowboardu druhá, ve světovém poháru to jde? To zatím jde. Zatím to jde. No a tam byly nějaké komplikace, že jste nemohla jet na olympiádě kvůli nějakým pravidlům, že jo? Vy sama říkáte, že se v těch pravidlech nevyznáte, já teda už vůbec ne. A přišlo mě to úplně divný, proč někdo tak výborný jako vy nemůže jet. Tak tu disciplínu. Já jsem bylo by vysvětleno, že to je tak, že vlastně ty kritéria jsem splnila pro tenhle rok, ale ne, pro minulý rok jsem nebyla tak dobrá, takže. A oni se počítají poslední dva roky, jo? Jo, jo, že to není jako aktuální stav, ale jako za dva roky. A tam jste jela slalom, že jo? Paralelní. Paralelní slalom. To tady máme, obřad. To se tady podíváme. Paralelní slalom, to by třeba pro mě nebylo vůbec. Ne. Na mě strašně vyrušil ten druhej, že jede vedle. Tady to máme, jo. Tady jste vy, že jo? To jsem já napravo, no. To jste vy. A teďko tohle to dobrý, ale to, že on jede, hlavně kdyby jel za mnou, tak mě to nevadí. A když takhle, tak já bych řekl, co se vlníš vedle, jeď si někam. Ne, jako, není to znervozňující? Ne. Jo, vy na to teď koukáte, jako byste to neviděla nikdy. Ne, já si... já si jako přemýšlím, co bylo špatně všechno. No, můžete mi říct slušně, kdybych se do toho pustil někdy, co je důležitý teda? Co je důležitý? No. Předě toho druhého. No, tak díky. Pro vás, já se umluvím. Je to jste hodná, co pak to je? Děkuju za pozvání. No, my děkujeme, že jste přišli. No, to je krásný dokonce. Podívejte, Krausger. Tak to děkuju. A kdo to kreslil? To kreslil můj brácha Jonáš. To kreslil brácha Jonáš. No, měli bychom asi říct taky, že vy jste dcera Janka Ledeckýho, zpěváka. Jo. Toho jsem tady měl. Probírali jsme spolu to, jak on vás doma sám učí místo, abyste chodili do školy. Jo. A na to jste dopadli výborně. No, děkujem. No, ale ono to vlastně bylo díky tomu, že vy jste se pořídili nějaký chalupu nebo něco ve Špindlerově mlýně a tam začalo to lyžování, ne? No, tam to všechno začalo. A on tatínek taky byl vždycky na ty hory a na zimu a vy tam máte všichni. Vy máte rádi zimu, že jo? Jo, tak my máme rádi léto, my nemáme rádi ty mezipauzy jako jaro a podzim, tak prostě koncentrujeme se jako na to vedro a na tu zimu. No, ale na tu zimu se koncentrujete teda jako ve světovém měřítku? Zatím víc, no. Zatím víc. Co potřebujete od tatínka, když je na tom kopci s váma? Je potřeba, aby vzal druhý prkno dolů, protože já musím vyjíždět, když jedu třeba na kotvě. Potom, když se jede v finále, tak se jede na skútru, ale na kotvě, když jedu, tak potřebuji jiný prkno, aha, protože je to závodní, je připravený. Takže on zváží to prkno dolů a tak nějak má u sebe, musí u sebe mít vždycky čokoládu, protože na to já jezdím, takže... takže vždycky přijedu dolů, tam dostanu čokoládu, přehodím si prkno, vyjedu nahoru a pak zase mu dám to prkno a zase takhle a pořád. A dokud vlastně dokud nejsem pomalejší, než ta druhá. Dokud je čokoláda, tak jako můžete... A, dobře, a třeba kolik teda potřebujete čokolády na ten jeden závod? Plus, minus? To záleží, no, tak
podle toho jako potřebuji motivaci zrovna. Jo, když já jdu na tu čokoládu, takže já vlastně čekám dole, že mi někdo tu čokoládu, a kdyby mi ji nedal, tak už v podstatě nemám moc jako... jako proč chuť. Bych jela nahoru zase? Proč bych se, proč bych se honila, že jo? Šišmane, to vypadá, že jste vyrůstala mezi psama. Že chcete odměnu, jinak vás to nemotivuje. No tak je to tak. A třeba trošku, v Soči jste potřebovala nějaký větší porce čokolády? Ne, jako, to každý závod je stejný. To je stejný. Já si myslím, to je stejná, no. Máme jedno, jestli to olympiáda. No. A pokud je o tu čokoládu, jako, to je nějaký rozlišení hořká, mléčná? Já bych uvedla značku, ale to asi nesmím. To ne, tak, ale stačí to popsat s ořechama. Ne, mléčná, úplně obyč, no. Úplně obyč, jo. Taková ta nejznámější firma obyč, no. Jo. A hned jste se tak malinko volízla. Já nevím, jo. Nemáte tady jako... Já nevím, třeba sežeňte někdo čokoládu tady. Vy, to, o tom se nemám mluvit před váma, protože to vy nedostatek chuť. Ale to je trošku v rozporu s tím, jak ty sportovci žijou. Oni pijou ty drinky a ionizujou se. No, a jo, ježiš, no. Oni mají všechny ty... A to je strašně hnusný. Už jste to někdy zkoušel? Co? Ty doplňky, no, a ty různý, to, oni jsou taky pasty a tak, no, to je chuť, to je... Ne, to jsem neskoušel. No, to je hrozný. Hnusný, to jako, neskoušet, no. To je hrozný. No ne, ale divím se, že se někdo nebouří, že vy jezdíte na tu čokoládu. Tak oni se bouří, ale já jako... No, chtějí, abyste jezdila, buď bude čokoláda, nebo budu doma, že jo? No, jasně. Jo, jestli chcete na mrkev, na tu nejezdím, prostě. No. Jo, čili vlastně se to plánuje jako palivo pro vás. Je to tak. Vem 5 tabulek, tam jsou 3 závody a musí být rezerva pak ještě na cestu domů, nebo? Ne, to už potom jako, jak skončí závod, tak prostě jako poslední dávka jde až po té poslední jízdě, že jo? To je poslední pak, dávka. To je poslední dávka a pak už mám se utrum, abych se jako těšila na ty další. Ono je to tak jako naplánovaný prostě, aby to nebylo zase, že mám pořád tu čokoládu, protože potom není důvod, abych jezdila na závody, nebo prostě je to... Tak pozoru hodně. No já jsem takhle vychovával psa přesně. Že jsem se dočet, že mu nesmím dát tolik těch pamlsků, aby on nestal, že se zasítí a nemá motivaci dělat ty cviky potom. To je stejný princip. Takže tohle je něčím podobný. No, prosím vás. No, to je to Fidorka. Tak ale, já nevím teda, ale děkuju, dobře, tak já si ji schovám. Já si ji teda schovám na ten závod zase. Jo, na závod. Nebo vy se chcete rozdělit, že jo? Tak no, koukáte. Já bych si jako... Já teda nechci se dělit, ale... Vy máte vynikající instinkt, že poznáte kolegu, jako, no. Já si myslel, že si každý kousnem tak přátelsky, jako... Ne, to ne, já jsem jí dostala. Ne, ne. Aha. Prosím vás, přineste nám ještě jednu čokoládu. Takže já tenhle pořád taky jedu na Fidorky vlastně. No, ale jste třeba nervózní před závodama, jako takový, nemyslím, tak určitý vzrušenček prožívá vždycky, ne, je to závod. Ani ne, já se hrozně těším na to, jak si to sjedu, ten kopec a už tak nějak, jako ty kopce většinou znám, že se to tak točí, takže já se vyloženě těším, jak si to prostě projedu, tu tráť a tak je to zábava. Jo. No. No ale teďko bylo tady trauma, že jo, v Soči jste byla zraněná, jste měla vyhřezlou plotínku, no, nebo co? No, něco jiného, no, tam to moc zábavný nebylo. No a jak to? Jak to? Já nevím, no, prostě vyhřezla, no. Tak kolik vám je teď, Ester? 19. 19, no. No tak to je, jako se vám zdá normální, že občas vyhřezne. Nevím, já jako nedokážu moc poručit, tak... No a vy jste spadla předtím nebo něco? Ne, nic, já, tak prostě ona už byla unavená asi. Se chtěla podívat do jiných končin. Děkuju. No, vy... Jako máte vy teda, jako... Co jsme to... Co je? No dobrý, jo. No já mám hořkou, vy máte mléčnou, jste říkala, že jo, chcete... Jo, je to dobrý, já no, on se pozval, tamhle kolega Veselovský se ukázalo, že... Chcete taky? Jako tady všichni jsme na čokoládu, vám nebudu ukusovat, to je v pohodě, děkuju. No, já bych vám ho nedala, já myslím, že jste ještě ten pán. No já vám, Martine, dám jako hostoj, abyste si odlomil první... Vám... No ne, vám ne. Já si pak taky odlomím, no. Ne. No, musím kousnout, nebo odlomit? No, odlomit, ne, kousnout klidně. Kousnout, no. Děkuji. Já jsem odlomil opatrně tady. No a
Dobře, ale tak v 19. mít takhle vyřezlou plotinku je brzo, ne? Tak od něčeho to je, ne? No, nevím, to prostě... Jsi to nějaká podrážděná? Já bych taky chtěla, aby zůstala tam, kde je, no. No ale tam se rozhodovalo, jestli vůbec budete závodit, nebo ne. Já si ten kousanec vezmu potom, jo? Až skončíme. To úplně nezaručuju, ale... Když se domluvíme my dva, by to mohlo klapnout. Hlavně bacha na Ester, ale... Ne, tak tam to bylo vážný, takže se nevědělo, jestli vůbec budete moc jet, ne? No, je to... Nekoukejte na to, na mě se koukejte. No. Já uvažovala se o tom, že kvůli tam jela. No. Můžete to dojíst, prosím vás. Cože? A tak si dejte tu svoji. To nejde. Jak to? Že nejsem v závodním rytmu zrovna. Tak si vyběhněte schody. Cože? Ať si vyběhne schody. Jo, jo, to je pravda, tady říkám. Tady ty tři schody. Ne, takhle nahoru. Tam jsou lidi, no tak já nevím. No, tak můžete to... mi to měřit možná, nebo... Ne. Ale tak si to jenom představte. Jako, že vybíhám ty schody? No, že jste vyběhla nahoru a že to je ten moment, kdy si dáváte. Já jsem z vás tak spanikařil, že to žeru i s papírem. Nemě vás ní to dejte si, tě na vás vidět. Ne, já opravdu se musím držet takhle. Jako, vy si hlídáte jinak stravu, jo? Jo. Jo. A jako jak? Zkrátka, jako snažím se tak nějak jíst to co by to tělo chtělo, kromě té čokolády. Kromě tu chce furt, ale... No, ale kromě čokolády, abyste jedla zdravě, jo, tak nějak prostě normálně. A cvičíte taky? No, tak trénuju, no. No, dále. Cvičím, trénu, rehabilituju, všechno. No a ještě mě to vysvětlete. Já to sice trošku chápu, že samozřejmě někdo má talent a pohyb těla a umí to a jde mu to líp, ale stejně tam, něco tam je klíčovýho, ne? Co člověk musí dobře zvládnout, aby mohl dobře lyžovat, nebo i ten snowboard. Vůbec ty zimní sporty, něco tam musí být docela důležitý. Jo. Co to je? To, co jsem teď celou dobu dělal, to jsem kladl otázku. Jo, takhle. Úplně jsem se na ní vyčerpal a... Nejradši bych vám sebral tu Fidorku, co jsem... Ne, jako jestli si myslíte, že tam je něco, co člověk, aby ty zimní sporty mohl dělat, jestli to je nějaká koordinace těla, nebo já nevím co. No, já bych to taky ráda viděla, co to teda je. Jo? No vám to jde od jak živa, takže vy to nevíte. Tak já jsem se jako nikdy nesnažila tak nějak prostě... Jo, jste jezdila, jak vám to šlo, prostě akorát... pak mě začala oprava, tak jsem říkala, tak jsem dělala, co mi řekli a tak nějak prostě to... Až jsem tady. No a kdyby vás chtěla sponzorovat nějaký výrobce čokolády? No tak bych řekla ano, samozřejmě. Víte, byste... kolik by to ušetřilo peněz? Ne, že byste na sebe měla ohromný nápisy, že jo? Ale čokoládový jako. No teď to bylo super. No to je šance, ne? Tak já nevím, jo. No to teď, když jsme to tady řekli, tak uvidíte. Tak a já bych možná měla říct teda tu konkrétní značku, kterou bych si přála, ne? Někam do kamery. Mám? Řekněte jí, možná ji vypípám, ale zkuste to. Tak je to čokoláda Milka. Esterovická!